Polec je milé město, ve kterém naše rodina kdysi strávila jeden prázdninový týden. Natáčel jsem tady také pořad o zakladateli antropologie doktoru Aleši Hrdličkovi, který se tu narodil, ale já vzpomínám v souvislosti s tímto městem na něco jiného. Na zdejší rybník, který se jmenuje Dvořák. Tam se moje dcera naučila plavat, zatímco můj syn se pokoušel mě utopit, neboť zráze mi skočil rovnou na hlavu. Dodnes jsou na dně v bahně moje brýle. Ale jinak nám tam bylo dobře. Potkali jsme se a pěkně jsme si popovídali s tamním panem farářem od svatého Mikuláše. Ten kostel zdejší Humpolecký je směsí několika stylů. Od rané gotiky přes barokní gotiku až k novogotice. A taky jsme tam natočili zvony. Jinak na místo rekvírovaných za války byly do zvonové stolice ve věži zavěšeny nové tři zvony z dílny českého zvonaře působícího v Bavorském Pasově Rudolfa Pernera. A takto se hlas jeho zvonu rozléhá nad Humpolcem, když čas dospěje k nedělnímu polední. Ještě předtím se však Josef Veselý jménem Radomila Štěpánka a Marka Zouhara rozloučí slovy: dobrý den, milí moji.